Tak, je to tady konečně krásná ryba ze středního toku řeky. Včera jsem se vydal na úplně jiný úsek. Rybařil jsem zpátka na sobotu nějakých 17 hodin na úplně jiném úseku. Tam jsem během dne a podvečera chytil 9 jelců. A to vím, že není dobrý, prostě jak na ten krmák najedou jelci, tak je konec. Tak jsem se rozhodl přestěhovat, přejel jsem 20 km na úplně jiný úsek. Nahodil jsem prut a za 3/4 hodinky je tady krásný šupináč. Je to jikernačka, skoro 16-kilová, takže mám neskutečnou radost. Nechtělo se mi stěhovat, ale teď, když to vidím tohleto, tak to všechno se vyplatilo. Pecka. Pecka, vzal si jednu 24 gigantiky neutrálky, takže jsem nadmíru spokojený a jdu to tam nahodit znova. Kdyby se povedl ještě jeden takovej, tak je to úplně úžasný.